včera z toho Arga rychle do Pardubic se mi nechcí. No a svítila kontrolka ABS-a. Svítila. Tak to je ABS, že? Prokouzl kola. Ty vole! Jsi v pohodě? Jo, jsem. Zavolej rychle toho. Vidím motor. 5-5 RAM, 5-5 RAM a 5-5 Charlie. Rychle přijeď, směr Hrádek, sorry, směr Hrádek, starý dálnice, těžká dopravní nehoda, Boris to tady do nás čelně křápnul. Jedeme. Asi zavolej záchranku a hasiče. Máš to zlomenout?